tvořili dějiny, vládli a spravovali tuto zemi. Promyšlenými sňatky rozšiřovali majetek a upevňovali svoji moc. Láska v nich neměla hlavní slovo. Potomek starobylého šlechtického rodu Zdeněk Šternberg se narodil do nelehké doby. Po boku mu věrně stála jeho žena Alžběta, rozená baronka Hrubá z Jelení. To by se asi rodiče divili, kdybych si vzal dceru místního kováře, dejme tomu. Samozřejmě byla doznívající situace, která byla po staletí, že ty děti z těch šlechtických rodin si brali zase šlechtičny, ty synové a tak dále. Ovšem ta generace po mně, to už úplně vymizelo. Jak jste se poznal se svojí paní? Rodiče se znali a vzájemně se navštěvovali a kolem roku 48 je vyhnali z toho jejich zámku v Červených Pečkách a že jejich otec už byl po smrti, matka byla těžce nemocná a takže oni byli víceméně tak osamocení. A my jsme se snažili jim pomoci a tím došlo k takovému bližšímu vztahu vlastně. Řekněme, v 15 letech se mi začal líbit. Jeho chování, vystupování, jeho mluva, všecko. Byl takový rozumný. Byla mi sympatická, měla takové ty osobní vlastnosti, které se mi líbily. Byla vzhledná navíc, hezká. Jezdil k nám vždycky, tak to bylo takový, nebo jsme šli, já nevím, někam. Většinou všichni, a to nebyly takový ty randata typicky. Ovšem pak to víceméně ochablo, protože jsem nastoupil na vojnu a tím bylo zcela odloučení, protože z toho PTP nebyly dovolenky a nic. Když jsem pak skončil s vojnou, jsem podepsal dobrovolně prodloužení práce v hornictví, pak se zase jaksi trochu oživil ten vztah. Náš rod je jeden z nejstarších, první zmínky jsou už v 12. století. Já jsem tady v prostředku ten kluk v tom námořnickém oblečení. Přímo o sňatek se mi požádal v Praze. To jsme byli na takové procházce tam někde na Pohořelci. Tam se mi požádal o manželství. Nemůžu říct, že by to přijala nějak spontánně, okamžitě. Já jsem nebyla taková nějaká unáhlená. Jestli jsem dost dobře vychovaná, si umím vařit a uklízet a vůbec se chovat tak, jak mám. I to není jen tak, ne, říct jo. Tak jsme měli svatbu v Praze u svatého Mikuláše. Abychom nebudili pozornost, ten kostelník dostal instrukce. Kdyby se někdo ptal, tak aby řekl, že se žení nějaký havíř z Ostravy a bere si účetní z kovoslužby. Dominik z hraběcího rodu Menzdorfů se sice narodil a vyrostl v Kanadě, kam jeho rodiče před komunismem emigrovali, ale touha vrátit se ke svým kořenům ho přivedla zpět na Moravu do rodiště prapředků. Potkal tu také svou životní lásku, i když jeho paní Lucie nemá ani kapku modré krve. Podívej, tam je práděda, takhle, to je můj práděda, to je práděda. Alfons Friedrich. Jak ty se jmenuješ? Maximilian Alfons Friedrich. Hej, papa. Vám rodina nemluvila do toho, koho si máte vzít? To na mě nedává smysl se neoženit, když to není láska, jenom tak, aby se to... Nežijeme v tom době, že lidi se oženili kvůli politice nebo v peníze, nebo tak nějak. Jako nejsem takový a chci být šťastný v životě. Když jsem přijela sem, tak mě to opravdu ohromilo. Když jsem jakoby přijela tady do toho prostředí a pak jsem postupně začala poznávat rodinu a viděla jsem ten zámek, tak určitě.
To mě určitě ohromilo. Krávačka. To namalovala manželka a tvoje prá dědečka. Můžu klidně říct, že nikdy nepůjdu zpátky do Kanady, tady budu na furt. A moje manželka teď je úžasná a myslím, že náš život je tady. Kamarádi, běží spolu. Jako a taky, já myslím, že ono taky myslí, je Češka. Tak, já myslím, Maxiku, že to bude 85. S manželem nás seznámil jeden známý. Bylo spíš setkání takového to druhu kamarádského a spíš se to rozvíjelo postupně. A tím víc to potom bylo silnější. Ten pocit, který potom vlastně, ta zamilovanost, která přišla. To bylo, můžete říct, že skoro láska na první pohled. Já jsem zjadil po mamince perle od babičky. Tak jsem jí to zabalil a dal jí to jako dárek k Vánocům. Nepochopila to hned. Říkám, protože jsem na ní díval, říkám, nic, ani reakce, takový jako, a co bych čekal, ale proto nepochopila, takhle proč jí to dávám. A říkám, víš, jako, co s tím, co to znamená, tady toto. Jako, no, to tady perle od babičky. A jako, jo, a víš, že to musí zůstat v rodině. No. A jako, to trošku trvalo. A potom říkám, já ti žádám o ruku. No, byla nadšená, jako, já myslím, že oba jsme trošku začali brečet. Já myslím, že to byla zrovna zhoda okolností, kdy prostě my dva jsme se potkali a zrovna prostě jsme chtěli jako to stejný. Jo, že jsme šli prostě najednou tou společnou cestou. Já myslím, že každý by to měl zažít takovou svatbu, protože myslím, že my jsme měli ohromný štěstí. Však to bylo úžasné, moc, moc hezky. A to jako z pohádky to bylo. Do měsíce jsme odjížděli na svatební cestu. Trávili jsme ji na Santorini v Řecku. A byla to právě že úplně úžasná dovolená. Poněvadž tam došlo k tomu, že jsme zjistili, že jsem těhotná. Spíš nás svět točí se kolem Maxika. Lucka stává 6 s Maxikem a já se zbudím té době, stávám 7, práce v 8, že de facto starujem o celý majetek pro celou rodinu. Tak de facto nemám žádného šéfa, ale mám spoustu šéfů. Vypadá jako spokojené manželství. Já to vidím dobře. Náš synovec se do toho zakousl. V Kanadě narozený, celý život v Kanadě, přijde sem, najednou tady zůstane za drápky viset, zamiluje se, ožení se, má tady dítě, nechce zpátky do Kanady. Půjdeš na večeři s náma, jo? Nebo se mnou jenom? Se mnou, viď? Jiným způsobem naváže. Každá generace něco změní, to je daný. Ale to Menstorfský tady zůstane, to je v tradici té rodiny, protože on do ní patří. To je můj záměr celkově, že chci zachovat tu rodinnou firmu jako rodinnou firmu, jako rodinný majetek, aby to ty Menstorfy tady pořád působily další 200 let. On má představu, že totiž chce mít spoustu dětí, kupu dětí. Samozřejmě, že ji miluju pořád, furt, ještě dneska, že jsem furt zamilovaný do ní, jo. Mít děcko je to trošku zátěž na ten pár, ale jako nic se nezměnilo na to. Já ji furt vidím jako nádherná ženská, jako pro mě se a pořád bude, jo. Je úplně úžasná. Já ani nevím, jestli někdo může ji nahradit. Myslím, že to neexistuje. Jo, vůbec není možné. A doufám, že ji budu milovat pořád. Vaří každý den. Co to dá nic dělat? Musí se vařit. Není vybíravý, akorát nemá rád česnek. My jsme byli velice přísně vychovaní. Maminka nás vždycky vedla k tomu, abychom uměli všecko. Modlová polévka. Šít, vařit, uklízet, utírat prach a podobně. Všecko. Nebo jít krmit prasata, králíky, všechno jsme museli umět. Zaplať pámu, že nás to učila, protože nevím, jak bychom tu špatnou dobu byli přežili. Problém byl jedině v tom, že já jsem nemohl zpočátku sehnat přiměřené zaměstnání. Já jsem naivně si představoval, že tím, že jsem byl 5 let na šachtě, že jako třídní nepřítel jsem si odpíkal ty svoje
vady, které jsem zdědil. To bylo příživnictví a to byl paragraf a za to se trestalo. Museli jsme to sníst. Tomu se nedalo nic dělat. Člověk to musel přijmout tak, jak to přišlo. My jsme chtěli děti. My jsme taky v prvním roce po manželství se narodil náš syn. Ovšem potom došlo k takové situaci, že moje manželka začala mít zdravotní problémy. Ale to byl taky důvod, že jsme neměli další děti potom. Život byl náročný, protože ta politická doba byla hrozná. Hrozně jsem se o něj bála a o celou rodinu, protože nás šíleně pronásledovali. To šlo porad o kriminál. Taky když zazvonil telefon, tak když u nás byl švagr, tak jsme se střídali pokaždé dneska, když ty, každý měl strach zvednout telefon. Odjeli jsme odsud v srpnu 68. A důvod na tu emigraci byl tehdy ty události známe z toho srpna 68. Tak jsme řekli, jedeme a uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Já jsem byl mezi tím v Praze v nepřítomnosti odsouzen na 3 roky natvrdo za nedovolené opuštění republiky a moje žena dostala jako svedená jenom 2 roky. Syn ovšem nic, protože byl nezletilý. No a pak začala ta existence ve Vídni. Tam jsem získal zaměstnání u jednoho potravinářského koncernu. Manželka dělala v charitě, protože mluvila česky, německy a tam bylo 1000 Čechů, Slováků, kteří prchali. Nakonec jsem se stal náměstkem toho vedoucího ředitele. Než jsem šel jaksi do důchodu, tak to zrovna vyšlo do doby, když v Praze začali cinkat klíče. No a pak, když došlo už konkrétně k tomu navrácení majetku, nakonec to zůstalo na mě. Také František Kinský pochází z hraběcího rodu. Na rozdíl od ostatních se tu narodil, vyrostl a zůstal. A také on se zamiloval. Já jsem ji měl vyhlídnutou a určitě jsem na ní dlouze hleděl a neodvážil jsem se ji oslovit. Tehdy chodili všechny holky natupírovaný a tak. A ona prostě byla jiná, jo. A měla vlasy jako med. Nádherný, měla dlouhý vlasy, což taky v tu dobu bylo neobvyklý. A takový, tak jako ty vlasy, jak prostě nosili ty holky, co se motaly okolo těch mých idolů, jako byli Beatles a Rolling Stones, rozdělená pěšinka uprostřed a takhle vám padají ty vlasy, žádný tupírování, je jich strašně moc a jsou krásný a blondětý, tak takhle ona vypadala, z toho jí koukal poměrně výrazný nos, protože nosy se mi vždycky líbějí velký. A takže jsem propad. Pěkný, štíhlej, vysokej, chytrej, slušnej. Byli jsme mladí, bylo nám 20, 19. Evidentně byli jinak vychovaný, byl z jiného prostředí. My jsme byli vychovávaní, abychom se chovali slušně, uměli hezky pozdravit a hezky poděkovat, když jsme něco dostali, nelhali, a abychom se chovali čestně a řádně. Ale já si nemyslím, že by to mělo jako nějakou vazbu na speciální výchovu šlechtickou. To jsme samozřejmě neměli, protože jsme v žádném takovém okolí nebo zámeckém prostředí nevyrůstali. Vyrůstali jsme v bytě v Praze. Já jsem tady. Tady je můj otec Josef, můj dědeček František, můj pradědeček Bedřich. To je náš erb rodiny.
Můj otec mi vždycky říkal, prosím tě, jdi od toho, ty tě mezi sebe nikdy nevemou. Ve mně to jako... O ten fakt skutečně nešlo, my jsme se milovali, ale jako, že by si mě, že by jsme se brali, to nás, jako na to jsme moc nemysleli. My jsme spolu chodili a chodili jsme spolu 7 let a po těch 7 letech jsme si tak jako řekli, co budeme dělat. Tak myslím, že nazrál čas se vzít, protože když už 7 je takové magické číslo, takže jsme vydrželi 7 let, tak vydržíme i 70. Když k tomu mělo dojít, tak si mě zavolal jeho otec a řekl mi, že mu František řekl, že bychom se rádi vzali a že je velmi spokojen. To bylo úžasné. Svatba byla pěkná. A hostina, no, bylo tam hodně, že tak pak se muselo pozvat celý příbuzenstvo a to příbuzenstvo je velmi široký. Tam je v podstatě příbuzná i anglická královna, čili ta tam teda nebyla, ale každopádně těch příbuzných bylo dost, no, tak já nevím, asi 200 tuším, nebo přes to určitě, no. Svatba byla v sobotu a v pondělí si mě zavolal šéfredaktor a on mě požádal, jestli byl tak laskav a dal mu jenom, že se potřebuje podívat něco na mý legitimaci, která mě opravňovala ke vstupu do televize. Já jsem mu ji dal, on ji roztrh ve dví a oznámil mě, už nesmíte do České televize. A důvodem byl nehlášený styk s cizincem. Mě to vůbec nenapadlo, že? Koláček. Samozřejmě moje příbuzenstvo se v roce 1948 rozprchlo po celém světě, tak já jsem nepovažoval své příbuzné za cizince, který je třeba hlásit. Že? Já jsem přišla do jiného stavu o svatební noci s Barborkou. Moje dcera Barbora a moji dva vnuci. Schází jenom můj syn Kristian. Tak házej. A kdo má červenou? Já jsem třeba nikdy nezažila, že by se hádali. A táta byl jako hodně pryč, že vlastně byl v práci a jezdil různě tehdy s tím nějaký výstavy, něco takového. Já jsem měla třeba ráda, když jsem byla malá, že se jako objali a dali si pusu před náma a tak, že to bylo takový jako příjemný. No. Já nejsem ten manžel, který ráno odejde do práce a ve 3 z práce přijde. A to jsem ale nikdy nebyl. Opravdu musím říct, že to je štěstí zřejmě, že se nám to takhle povedlo, nebo že to tak je. Stají ve šlechtických rodinách jsou podle mě úplně stejný jako v jakýkoliv jiný rodině. Teď já házím. A v důsledku toho existují harmonické vztahy, existují vztahy, které se rozpadly. Teď v poslední době, jako kdy už se na to tak jakoby nehledí. Máte rozvedených aristokratických manželství. Nepočítaně. Princ Jiří Lobkovic se narodil dokonce do knížecí kolébky, i když dětství prožil s rodiči jako obyčejný kluk převážně ve Švýcarsku. Ani dlouhý rodokmen významných předků ho neuchránil před nástrahami lásky a vleklým a bolestivým rozvodem. Není to jednoduchý jako katolik, ale jedna představená kláštaře mě řekla, každý musí nosit svůj kříž a každý má odpovědnost na svůj život a můj kříž jsem připravený nosit a jsem také připravený nosit důsledky mých rozhodnutí. Republice, po mně, alespoň. 20 let jsme byli spolu, ale najednou zjistíte, že je to lepší se nebýt spolu. A Zdenička je obrovskou pomoc. Před rokem 90 jsme opravdu měli úplně normální život.
ty statky nebyly, peníze taky nebyly. Nehož to bylo po dědečka a babičky, který opravdu museli se naučit vážit vejce, protože to nevěděli a měli spoustu lidí a zaměstnance v těch zámcích. Tak já si myslím, že to bylo hůř po ní. Jenom můžeme se podívat na co můžeme ještě restaurovat jako nábytek. Opla. To je ta restituce. Ano. To je tady knihovna známa. Tady se teď bude opravit. Svého partnera jsem potkala na charitativním koncertě pro jeho nemocnici. Já jsem zpívala a on seděl v hledišti a se do mě zamiloval. A snažil se mě požádat, abych u něj udělala koncert. No a pak jsme měli i pracovní schůzku. Pořád jsme se bavili o té hudbě. Pak jsem záhy zjistila, že je ženatý a to pro mě je tak jako tak tabu. Jsou takové okamžitě v životě, když vidíte někoho, si myslíte, že to je ten správný. A to je, jak jsem to cítil. A už jsme, já si myslím, ten týden jsme už 3 roky spolu. Tak. Je to láska na první pohled, ano. Já bych to řekl, ano. U mě to začalo být tak silné také, tak brzy, tak nečekaně, že jsem říkala, že musím skončit i tu pracovní část, protože jsem se nechtěla zamilovat do někoho, kdo je ženatý. Po 3 týdnech, co jsme se poznali, tak mi zavolal v noci a řekl jsem ženě, že jsem se zamiloval a že odcházím z domu. A já jsem mu řekla, pokud to děláš kvůli mě, tak to nedělej. On řekne, já to dělám kvůli sobě. No a tím začal ten náš vztah a vyvíjel se pro okolí hrozně rychle, pro nás strašně jemně. Není to jednoduchý, já jsem 20 let starší, tak to nemůže být jednoduchý. Společně si myslím, že máme spoustu nové myšlenky. Já musím říct, miluju, když Zdenka zpívá, je to fantastický. V dvoření byl staromódní, ale to bylo to kouzlo. Já jsem měla velký koncert na Slovensku, takže on čas se mnou koupil si také apartma a pak zjistil, že já mám horší, tak mi ho vyměnil. Dělal takovéhle maličkosti a doprovázeně kupoval mi ty květiny, tleskal a byl na mě strašně pyšný. Plánujeme budoucnost, ale já jsem ještě nerozvedený, tak podle mě, že je těžký mluvit o budoucnosti. A máme soudní spory tady v Čechách a s manželkou, také ve Švýcarsku a to může se táhnout ještě dlouho. Ale bych se přál, aby to budoucnost byla spolu. Samozřejmě občas si povídáme o dětech, asi bychom oba chtěli. Já pořád zpívám, mám tu svoji práci a trošku se asi možná tomu bráním víc. Já si myslím, že jsme si byli uvědomí, že ten úkol musíme ho vyplnit a také pokračovat tu tradici, která tady existuje už skoro 800 let. Já jsem ještě mladý a já si myslím, že co ještě není, může ještě se stát, abych měl děti a tak dále. Já mám vlastně takový sen. Abych to já dotáhl tak daleko, aby ti, co přijdou po mně, už to mohli jenom spravovat. Komu odkážete majetek, když děti máte 2? Synovi. Majetek se nedělí. Nemám žádný sen, který by se mi nesplnil. Já si vždycky